Čauky, mňouky na zem lidi, zdraví vás i na deb a vítám vás u Proč každý den nevychází video. Už jsem celý tuto zmiňovala několikrát, že prostě ty videa už teď nebudou tak často. Ale zdá se, že tuto větu někteří z vás ještě stále nepochopili. Už jsem to říkala jednou na začátku střední, pak jsem to říkala po druhý, před několika dnama v nějakém videu, ale zdá se, že někomu to ještě pořád stále nedochází. Tak znovu konkrétně, proč zkrátka? Ne proto, že bych na to neměla chuť. Chuť ta je pořád, ale ztrácí se z nějakého důvodu. Taky už nejsem nejmladší, ale nedělám za sebe nějakou banku, prosím vás. Zkrátka o to, že jsem vypadla z té základky, kde už to bylo jakože celkem nějaký lehký a prostě jsem přešla na střední a vzhledem tomu, že jsem nepatřila mezi nějaký extra chytráky, spíš tak mezi takový průměr, tak jsem šla taky na ten učňák. A to znamená, víte co? Že jeden týden je prostě škola a druhý týden praxe. Jo, vy co jste na praxích taky na nějakém učňáku, tak vy víte o co ne, vám to tady nemusím říkat. A to říkám těm chytrákům, který jsou nejspíš věkově tak v půlce druhých 10 let. Jo, nějaký 13-letý chytráci, jako vy si myslíte, že to svedu každý den natočit jedno video? Ne, 3 dokonce, jak se to někdy dělo. Protože hele, učení nad hlavu, Bůh ví do kolika, a to už prostě člověk je totálně vyšťavený z toho učení, přepsaný. Že už prostě na nějaký video nemá čas už potom, ani chuť, ani náladu zkrátka. Prostě rád to zabalí a vůbec se nechce starat o nějaký video. Takže někdy jsem se fakt jako kolikrát musela dokopávat tomu, abych to video vůbec udělala. Jako říkám, během toho školního týdne to ještě jde nějak, ta chuť. A jakmile pak přijdou ty praxe, které samozřejmě být musí, protože jako teoretická výuka je celkem naprd, to je naprd, když toho člověk neumí prakticky. A taky YouTube mi peníze nedá, když to praxe jo. Jo, a teď si zase nějaký chytrák říká, tak se vyprň na praxe a dělej prostě jenom YouTube. Jo, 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 to jste uhádli, já nejsem žádný flákač. Teď mi to vydělává prachy na nějakou věc, která mi pomůže ten YouTubeový kanál vůbec udržet na nohou. Tak na to by už se nějak tak slyšet mluvil, já říkám, vstávání full pátý. Ano, full pátý, vy na základce, vy asi nestáváte full pátý, co? A teď, proč jako full pátý do pršic? No, protože musím být v práci 5.50, ano, v práci, skutečně už makám na takový poloviční úmazek, by si dalo říct, a nemakám na nějakých podělaných projektech. Jo, podělané projekty. Jestli se někdo dívá teď momentálně ze základky, z chrásu, tak ví moc dobře, o jakých šílených projektech to mluvím. Tak říkám, to je fakt makání jako šroub prostě. Člověk stává v 4:30, pak se musím rychle nějak přebrýzit, vyčistit si zuby. V 5 vyrážím na zasáhu, v 5:00 se kontrcám do Plzně a pak to tam musím několik pár hodin odmakat. S rouškou je to ještě horší, vedro dvojnásobek ještě upece tím pádem, takže to ta zabíječka. Prostě člověk padne, finí to konec, že to jde v ten pátek nějak tak. No, teď to v pondělí šlo samozřejmě tu ten týden, když byl svátek práce. Jako fakt snažte se to prosím vás. Vy co se ještě na základce, vy co si prostě stáváte v 7:15, protože tam máte být v 7:30, hlavně když máte školu u nosu. Tak říkám, prostě to nejde zkrátka, člověk vyštelený, nejde to, nemám prostě chuť na to. Tak fakt říkám, můžete být rádi, že prostě vůbec ještě ten můj kanál je na nohou, že vůbec já mám nějaký videa, aspoň, si se ne každý den, aspoň nějaký pořád. Taky jsem to mohla udělat tak, že šluz, konec, prostě bych to utnula a nekoukala na to, jestli mě něco napadne nebo ne. Já vždycky takhle, když mě něco napadne, tak to tam prhnu. Takže asi takhle, takže budu jakože asi furt víceméně, když mi něco napadne, možná taky bude někdy nějaká dlouhá prdlena, když to prostě nepůjde, protože člověk prostě musí dát přednost důležitějším věcem, což je YouTube není na prvním místě podobně. Říkám, kdybych měla nevím kolik odběratů, těch 25 000 minimálně, tak prosím, to si můžu vydávat i na báseň, ale teďko si to fakt nemůžu dovolit, já nejsem nějaký flákač. A jestli to prostě je tady někdo, to je prostě tak netrpělivý, nějaký, no, nechci jako
to nějak říkat. A jestli to řeknu, jestli jste nějaký rozmazaný frací, co prostě potřebuju každý den just. Ex prostě pořád nějaký do non-stop. Tak máte smůlu, milánkové, to takhle zkrátka nejde prostě. Vy to možná pochopíte jednoho krásného dne, až dojdete konečně na tu střední a budete mít po ptákách nějaký vstávání, nevím kdy. To říkám, to se fakt musí v 6, 5, půl pátý to, prostě říkám, počkejte, ono vám to dojde a jestli ne, no tak ať, když jste tak netrpěliví, tak to dopadá tak, že prostě hned zmizíte, protože nemáte trpělivost, tak teď jsem vás dostala. Někoho, když nemáte trpělivost. A to by bylo tak všechno, co jsem vám nějak tak chtěla sdělit. Říkám, jste to trpělivost, ale já si nemyslím, že by to trvalo vždycky nějak tak extra dlouho. Za prvý je tam těch videí dost, takže se můžete vrátit k těm starým a za druhý to nikdy netrvá prostě moc dlouho, že by se to nedalo vydržet. Takže prostě to musíte pochopit, to musíte být hlavně trpělivý. Takže to by bylo tak všechno, takže nazdar a uvidíme se zase příště, což nemusí být nutně zítra, připomínám. Takže nazdar na brzkou shledanou.